Kolko zásunou si na něj absolvoval? Mně právě z rýti vyletěl prd. Buď málo něčoho, alebo veľa něčoho. Dobrý deň, dámy a páni, to co mi a milovaný kožený človečík s milovaným poľským moravským človečíkom. A sme tu na to, aby sme pokračovali v sérii, ktorú sme začali včera alebo predčerom. Ja sám neviem, lebo my nevieme, kedy toto v akom poradí pôjde von. V každom prípade to von je, ak sa na toto dívate, sme v tom všetci spolu. A samozrejme, tu sme preto, aby sme sa pozreli z blízka na túto Toyota Supru. Že len tak skrátke, Lucky a jeho Supra, ktorú kúpil od Emmentala Mentala. 6 kvalt manuál, 5 kvalt volant, 5 kvalt manuál, pravo volant, turbo, motor ty si vraval, že je z Japonska nejakým spôsobom. Tak nejsi tam, GE verze, ty je tam GT verze. Ja to ukážu na začátek, počítaj, to nejhezší. Otvorme si kapotku. Tak musím to rychle vymazat, než přijde ten kupec. Kam je to ta navigace táhne? Proč mi prodává někdo auto prostě pole? Dobrej! Dobrý den. Dobrej. Jste on čo? Ano, ano, to je ono. Jste tu hrál hry na počítači nebo co? Ne, já se živím jako ajťák, víte? Jo, vy jste ajťák. Tak to chápu tohle auto, no, ono je to praktické, v tom vozíte asi ty právě počítače. Právě ty počítače, přesně tak, jich tam právě naskládám úplně hromady a může opravovat. Super, víte? Super. No paráda, půjdeš to projet? Jo, určitě můžeme. Jo, jo, všechno v pořádku, žádný problém. Můžeš ještě předtím, než pojedeme, si to jenom napíchnout na diagnostiku, je to v pohodě? Vzal jsem si takovou maličkost, Carly. No, je to přes mobil. To... Jo, klidně. Jo, tak jasně. Jo, díky. Prosím, já s tím nikam nejedu, to nahlásil 12 chyb a že to je ve velmi špatném stavu to auto. Airbagy, motor, dveře, centrální elektronika, rádio, topení, děláte si mi srandu. To je divné, když jsem to před chvilkou mazal. Pokud se chceš vyhnout těmhle situacím, tak si rozhodně pořiď tuhle malou krabičku. Je to malá kapesní diagnostika Carly, kterou propojíš se svým telefonem a díky tomu si můžeš získat diagnostiku na svém nebo na autě, které si chceš koupit. Ukazuje ti to dokonce live data na autě a navíc si tam můžeš kodovat i spoustu funkcí, které nejsou třeba momentálně odkodované na tvém autě. Navíc ti to ukazuje skutečný nájezd kilometrů a spoustu důležitých dalších informací. Takže pokud chceš, naběhej na link v tomhle videu a kontroluj, co všechno umí tato krabička i ty. To auto vyzerá krásně. My keď jsme sem šli, já jsem vraval, že toto auto, mně se stále, že to super viac, jako keby páčia v nějaké svetlejšej farbe, teda já minimálně by som ho chcel. A v jaké třeba? Žlutá, červená, asi. Žlutá by mohla být hodně dobrá. Twin turbo stále předpokládám. A on už spomínal, že je naladený na v podstatě sériový výkon, čiže sériovou dával je 330, my to máme něco kolo 360 plus minus. A jinak to vyzerá velmi čisto, musím povedať, motor beží tak, jak má každá Toyota běžet. Ani nepohne ten motor, krásne. Koliko má motor na jazdě? Teď jsem to chtěl říct, podle mě tak 3 až 5 tisíc. Men říká, že s tím najazdil 1000 km, já si myslím, že trošku víc a něco jsem s tím najazdil, jak jsem mu s tím jezdil já. Skoro nič, v podstatě na japonský motor takýto. Další věc je, pro lidi by určitě zajímalo, že kolko by stálo ten si takýto motor postavit tuto v České republice a dať ho do auta. Co mám faktury zhruba od Honzy, tak jenom ten motor vycházel okolo 300 tisíc po té přestavbě. Ale to znamená, že se jenom zrepasoval z originálních dílů a nejsou tam žádné performance úpravy. Což podle mě dost přidává i té Supře na hodnotě, že tam není žádné obrovské stání, že tam nejsou turba. Samozřejmě není tam brutální výkon, ale kolik je super s takovým prostě setupem udělaný. V dnešní době už toho moc není. No nie, takže nie je to zlé. Samozřejmě takýchto super, já nevím, kolko je v České republice, asi jich veľa nebude, předpokládám. No a já už nevím, je něco, co bychom ještě mali k týmto věcím tady pro lidi, kteří nevědí, jsou velmi legendárné a spolehlivo jich větě ladit na nějakých 700-800 koní s veľa penězmi, ale jich maximum je, větě se dostat aj cez 1500 koní při velmi chorej hlave. Tam už ale ta životnost je otázná. Je důležité říct, že já stavím vlastně to GEčko, tu neturbovou verzi, do 92. A tu máme stavěnou teďka na 1000 plus. Ale samozřejmě tam už se bavíme úplně o jiné cenovce než tady v Supře. A uvidíme, jestli to prostě dlouhodobě ten motor zvládne. Což já upřímně půjdu spíš na nějakých 800 koní nebo něco takového. A každopádně, jak jsem říkal, jsou dvě verze, je GE a GTE. Tohle je GTEčková. GEčkové jsou v dnešní době ještě dost dostupné, pohybou se okolo 50 000 korun.
GTEčkové na paletě, nevíte v jakém stavu začínají, tak 170, 180. Takže tak, jdeme jezdit, můžeme stopit ještě dokola, ale já si myslím, že spousta z vás jsou bruzná. Mně právě z rytí vyletěl prd. To byla iba taká malá taktická vložka, lebo viete, že my máme radi taktické vložky. Jediná škoda je, že to není... Koľko sopier je spiske? V Čechách. Nevím, já si myslím, že tak 4, 5 možná. Nevýhoda je, že tady ještě není samosvorný diferenciál, což je trošičku škoda a ubírá nám to tady tu hratelnost. Na potenciálně. Jinak to se mi brutálně líbí, je to rozplaclé, ten tvar je unikátní. Já musím povedať za mňa, mne osobně sa úplně až tak nepáčia ty kola. A na tej Silvii, kterou máš, vyzerajú skvěle. Tady je problém, že nejsou ještě narýmcované a to auto není zhozené trošku na zem. Protože mě to, nepasuje tomu autu. Mě to baví. Až tam bude límec a bude leštěný a bude to pěkně napasované, bude to dobré. Pro ty, co neví, tak jsou to Work VSKF. Ty kola 5x114,3 v roztečí pro Japonce. V Evropě nejsou teďka momentálně dostupné a jsou brutálně těžké sehnat. Mně se ty kola strašně líbí, pro mě jsou to kultovky. Samozřejmě jsou dva tábory, některým se líbí, některým ne. Ale já je nechám přilimcovat a bude to fajn, protože jsou to třídílné kola. Jinak co je halus, tak tady je taková střížka pěkná. A samozřejmě to ikonické sídlo a celkově ta prdel mě prostě baví brutálně. Zvuk je fajn. Není to přehnané, všichni čekají od Supry, že z toho budou ty 6-kilometrové plameny, ale tady je to prostě takové střízlivé, dá se s tím jezdit a přijde mi to fajn. Je to fajn? Samozřejmě, ak by to ty ohně šlahalo, tak by to bylo fajn těž. Možno ještě o trošičku viac. Mě to tuner zakázal. Tímto tu si nejsem úplně jistý. Co tě na tom baví? Tak to vyzerá jak na ženských, čo mají takovou napichanou tu hornu peru. Okay, to může být, ale když se na to pojáš tohle profilu, tak se mi líbí, jak to pěkně kopíruje tu úroveň toho křídla. Nemám slovný potenciál na to, aby som sa k tomu vyjadril. Ak by tu bol Filip, náš hranatý Turek, viem, že on by vyskladal nejakú veľmi, veľmi romanticky zniejúcu vetu, jak by to zhodil úplne, aby celú češtinu ľubozvučnú krásne, krásne vyplýtval. Tá krásna kabína, jak je dole krásne. Ja te chápu. Ten spoiler. A toto tam je more, jak vidíš nádhernú ženskú a má ten prasáčí piercing v strede nosa. Poďme sa pozrieť do interiéru, lebo tam je jedna taká vec, ktorá veľa z vás bude poznať, ale každý z vás iného dôvodu bude tú vec poznať. Hovorím samozrejme o tomto famóznom, spektakulárnom, neuveriteľne krásne pôsobiacom mastnom, ligotavom šperku medzi radiacimi pákami. Niečo, čo kedysi bývalo osratý análny kolík, ale v tomto momente je to krásne vypolírovaná radiaca páka. Nebudem vám samozrejme hovoriť, ako sa tá páka sem dostala a z akých dôvodov tu je, ale Laki nám k tomu povie viac. Pre ľudí, ktorí nevedia, samozrejme tá prvá otázka každého normálneho Čecha aj Slováka pri pohľade na toto. Predtým, než si sem túto páku na radenie nainštaloval, koľko zásunov si na nej absolvoval? 200. 200 je tak ako, to je pochopiteľne... Preto je tak roztrhaná. Pochopiteľne veľmi malé číslo, pretože my profesionáli, ktorá tam je na dni. Upřímne tohle je tu preto, pretože tam bola taká kovová a s tou sa nedalo v lete jezdiť. Teď sme vzali první, co sme našli a dali sme jej tam momentálne. Kvôli tomu aj tam nieco je. Nie je to zle. A ty tady vytahuješ řadici páku, ale kamo, co ten ikonický interiér? Je to, áno, dobre, je nutné sa vyjadriť k tomu, že tento interiér je veľmi ikonický, takto zaoplený, zahnutý na vás, sedačky sériové, to treba rešpektovať, volant sériový, podotknem, že toto je ten volant z faceliftových verzií neskôr, takže to sa mi veľmi páči, mne sa strašne páčia tieto výduchy, také točivé, trojité, vyzerá to jak taká vrtula, vlastne takto to šťalujete, potom samozrejme staré technoauta, takže máte jednu priehradku tu, jednu tu. Ten, kto pozná jednoduché staré auta z 90. rokov, napríklad jedné z prvých aut v živote, v ktorých ja som strávil viac času, boli Mazdy 3, 2, 3 z roku 92 a 3. Na tú dobu síce slabé auta, takto síce jednoduché auta, ale na tú dobu viac prvková zadná náprava, 1,6 štvorvalec s priamým strekom, čo sa nevidelo len tak. Tie auta jazdili naozaj skvele, ale čo chcem povedať, že tá jednoduchosť tých všetkých plastov a toho tie knoflíky, ale aj po tých rokoch, vlastne tu v tej super máte taký veľmi príjemný pocit robustnosti a materiály. Koža, tu je nejaká koža, tu je nejaká polo guma koža alebo niečo, ale musím povedať, že tau tohoto auta, vidíte, nič sa vám tu neotvára, neodláma, ako na to, aké staré je to auto,
a že to je japonské auto, tak je to naozaj skvelé. Ja mám otázku teraz na Lakyho, že prečo zadné sedačky sú kožené a predné látkové? Kamo, to nevím, ale halus je tak, že oni sú vzadu kožené. Ale ja každopádne do toho se dělali Recaro s takovým oldschoolovým designem a ja bych si je sem chtěl dát, jenže zase je docela problém je sem dostat. Koberec? Ako to treba veľmi ceniť, tento hňatý koberec. Pretože v tej dobe ste takéto koberce videli vo všetkých luxusných autách. Či už Lexusy, sedmičky, Bavoráky, S-klasy, Mamuty. To máte takisto v Toyota Supre. Predstavte si, že by ste v dnešnej dobe mali v novej Supre nejaké koberce zo sedmičky Bavoráku. Ale inak, jestli niekto víte, proč ty sedačky sú vzadu kožené a ty... Tak určite píšte v komente. Mne to samotného zajíma. Jdem sa projeť už konečne, nebo tady budem furt rozprávať? Poďme sa projeť. Ideš prvý? Idem prvý. Co mě nejvíc vždycky máte, je to, že stěrači jsou na opačné straně než normálně. Ale to je taková mini halus. Co mi trošičku vadí u Supry, že je fakt brutálně těžká a je to dost znát. Kolko, ale vidím, ale hodí z 500 kg. Nemá 2500 kg, podle mě. Viac? Myslím si, že ano. Kolko má Supra kg? Je to aj s otvoreným diferákem. Jako na to, že je otevřený diferák, tak to funguje docela fajn. A ty štvorky Micheliny chytajú sa hneď, akože. Ale fungujú veľmi dobre. Je to dobré, akože ja som s tým brutálne spokojený. Ale hovoril si mi na začiatku, že je trošku nedotáčavé na tvoj vkus. No přijde mi to. Je to prostě má skvělý nástup, ještě jak jsou tu obě ty turba, tak to je prostě boží. Ako já nevím, ako já stále to mám super pocit, strašně taky příjemný balans. Dobrá sirka. Ale bolo to v pohode. To je f***. Ale je to taký, ja neviem, tu jak sedím teraz na mieste spolu, ja ešte jak som vľavo, aha, tak je to strašne taký zážitok pre mňa, taký, že vieš, ak ty si mentálne zvyknutý byť tu na tej strane, nejak pocit, ako keby som to robil ja, alebo zažíval ja. Na tou nápravou zádu, vieš, je úplne tak ako, že je to ako
gravitačně ve Žíně, také tlaky na těba jdu. Je to halus, no? Je to halus. Jebem na to? Co? Já mám pocit, že to auto nepotřebuje velmi tu ručnu. No, nepotřebuje, ale já mám takový ten... Zvyk. V hlavě mám prostě, víš? Ako pocitovo tu stadie, to super úplně. Fakt? Hej, že jako... Já jsem prekvapený z toho, že jak se to začne šmíkať, mám pocit jako keby, a to bude asi, to bude určitě tím, že vlastně sedíme, že ta kapota je strašně dlouhá. Je, no, je. Asi posunutý jako nad zadnou nápravu. A se to tak, já nevím, se to tak, ty se jako keby tak, to v SLR u Mercedesu máš podobný pocit, yes, tak yes, jazdíš yes. Tím, víš. Dobré, to chce jenom trénink a prostě to půjde. Tak já se opýtám, věděl jsi dnes, že se takto v této super zvezdeš? Ani k***a! Dobré, stačí, jsem rozhecovaný jak je to po ale pojď si zajezdit ty, kamo. A jest, do dobrá, kamo, jak tam, bude jak tam bude samosvorný diferenciál, to bude po p***. Jako chvilku se s tím zřít s tím autem a mít na to čas, tak prostě to proletíme úplně celé v kuse. Bylo to boží. Skvěle se to chová, mám z toho brutální radost a jdem se teďka vyměnit. Už tam to je strhlo z výfuku raz. Hej! To je znamení, že to je dobré. To je dobré, velmi. Tak jedem. Prvýkrát, já jsem v tom autě prešiel iba okolo garáže hore dole, takže dá se povedať, že úplně prvýkrát. Nie som až tak vyjazdený na autách s radením vľavo, takže tie výhovorky, hneď som takto vyhodil všetky. Tak uvidíme, jak sa to bude správať. Pomeň na to. Tu si šiel v dvojke? Hej. Pojď. Nevěděl jsem, jak volám, držím. Dobré, pohodě. Půst přichází kedy 4-3? No, něco takového. To je turbomotor, brutálně dávkovatel. Jo, brutálně. Teraz jsem se tam uviděl, že úplně pol plyna, třetina plyna a pustě a si to prostě kontroluješ jak svině. Tak to je tím, že tady je biturbo, víš jak? To udělá svoje. Ta spojka. Trošku nezvyk pro mě být v autě s levostranným řadením. Stačí power. Kurva. Držím ten volant jak dělina.
To je haluzi, to fakt můžeš dávkovat úplně po kouskách. Jak chytám ten volant, já to vidím, že ho úplně kokocky chytím a už to auto se ztratí. Tak co? Mazda drifty to není, že? Je, len jako pre mě je to... Víš, prvýkrát jsem v tom autě, jsem vpravo. No jasně. Nechcem se velmi vyhovárať, ale prostě nejsem na to ještě zvyknutý kompletně, že potřebujem trochu viac času ještě. Chtělo by to ještě pár hodinek. Tak já na super takejto jsem jakože... Tak to na okruhu nebol nikdy, s pravostranným riadením v takýchto podmienkach, takže... Dúfam, že ešte môžeme urobiť pár kolečiek, lebo ja to potrebujem. Ne. Môžem. Proto sem budem musieť jeť znova Supra Skyline Satan Wagon. Satan Wagon bude dobrý. Ja potrebujem oturbenú za to kolku, lebo mňa to serie, ja potrebujem toto vedieť. Ale šlo ti to, co deláš? Však ako ide, ale ja to chcem akože vedieť... plynule, proste chýbali tomu úplne ešte... No, nesom spokojný, no. Ale som akože spokojný s tým, že sme to robili, len ešte potrebujem ešte viac času trochu. Jak sa chcel rozsvítiť? Martin má rodinu a chce ísť domu! Tak vrát, že chce rozsvítiť. Nechce. Ideme ešte rozsvítime. Na svietenie tu bude vyzerať super ten okruh, aj tá jazda. Jenom takhle super, kámo, to bude aj problém. Skvelé! 15 minút je úplne ideál. Ale ja som vedel, že chceš ísť za rodinou a ty teďka ďaláš takové veci. Ta už spí, kromě pani máme teda, ale ta než dojedu domů, tak už určite spí taky. OK, tak si, ale každý 7 minút. Tak choď ty prvý. Chcem Supru s pravou volantom a... Budeš testovať v LA, jo? Cvičiť. Neviem, práve rozmýšľam nad tým, že to treba... Keď poďme prvý, nechcem kecať. Jedem. Prilis to chceš.
zle a zatáčá to brutálně. No, no. A to je dobré auto. Taky tam agresi. Veľa, lebo to auto ti dává taký, jakoby, taký pocit, že už. Už budu. Ono to aj ide, aj nejde a kurva se s tím musí jakože... Mě extrémně bolí, kámo, nohy, jak se zapínáš o tu palubu. Hej, a mě už aj na druhé straně. Ale víš co, já se teďka pám zvenku na tebe. A my sám? Hej. Jdem sám. Dej to do chladí ještě a sám nejdeš, já s tebou pojedu. No, ale mě to velmi nejde, víš. Dobré. Něčoho, alebo veľa něčoho. Ideme ďalej. S citom čerstvo narodeného motýla, takže jednotka, dvojka. Musíme s citom ešte motýla, ktorý sa nenarodil. Takže s citom koženého človeka. Začínám prichádzať na kol. To je dobře. Zvětšit větší oblúk, pomalý vojsť a jak už sa to šmíká, už to len udržiavaj. Kebyže tu sme celý deň, alebo ešte hodinu, dve, ale už cítim, že už sa s tým tak postupne. Ja som videl, že už to slolí. Koza, máme za sebou dvě videa. Impreza Supra. Jak to hodnotíš? Bolo to super, ne? Bolo to skvelé. Aj skvelý okruh, aj podmienky. Tento daž takýto nie je úplne brutálny. Skvelé sadol tým autám. S Imprezou to bolo trápenie, ale proste, vieš, to je zase tá, prečo ja mám napríklad rád jazdenie, že poslať toto bokom a poslať tamto bokom sú dve úplne odlišné veci. Úplne diametrálne. Úplne diametrálne. A proste vy musíte jednoducho chápať to, jak auto, jak nástroj funguje, gumy, všetko. A to presne tu sa ukázalo, vieš, že niečo šlo ľahšie, niečo ťažšie, niečo potom človek sa musel na to nejak kalibrovať a všetko, ale ja som rád, že som napríklad v Supre, tak to bol prvýkrát v živote na okruhu pravostranným manuálom, lebo v pár Suprách som jazdil, nikdy to nebolo na žiadnom okruhu. Aj v Impreze som sa brutálne spotil, že som nejaký kolo a takisto aj v Supre a z dvoch opačných dôvodov. V Impreze to bolo preto, že sme mali klimu a jej kúrenie komplet vypnuté, v Supre sme to mali zase vypalené na úplné maximum. Takže... Další výhovorka. Po piči to bylo. Musíme si sem zajet. Já bych to vedel strávit celý den další a přesně v těchto podmínkách. Musíme si sem zajet. My jsme říkali s Kozou, že vememe Kyline, Supru a Satan Wagen a půjdeme si sem zajezdit, protože to bude hrot. To bude hrot. A záver. Takže dámy a páni, tak jako to máme stále v našich krásných kožených videách, klasicky. Toto je záver tohoto videa. Ak sa vám niečo páčilo, napíšte to v komente. Ak sa vám to nepáčilo, napíšte to v komente tiež. Ak máte nejaké otázky, alebo by ste chceli niečo dodať k tomu, čo ste videli vo videu, alebo sme povedali, či už správne alebo nesprávne, tak napíšte v komente. Ja dúfam, že like si už na toto video dali, pretože poprvé nikto iný nerobí v Československu takýto content ako ja, alebo on, alebo my dokopy. Po druhé,
dať ten like, nič nestojí, pomôže to algoritmom rozprúdiť tieto videá. Po tretie, sledujte tento kanál, pretože je to zadarmo. A ak by ste sa cítili na to, že by ste chceli nejakými peniažkami podporiť výrobu takýchto videí, pretože to nie je lacné a stojí to veľa času, ja som tu kvôli tomu cez celé Slovensko prišiel, tak môžete podporiť mňa alebo akýho kupov nejakého merču. Linky budete mať to na obrazovke alebo v popise. No a na záver, ako vždy, my v tom stále všetci spolu, majte napísané presne tu, navždy v tom spolu budeme, lebo my by sme toto nedokázali bez vás. A ešte jedna vec, skontrolujte všetky linky v popise a sledujte tie Instagramy a teď a teď. A my ako vždy sa uvidíme v ďalšom videu, tak zatím pau. Čau. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I might just hit his lip quick.